Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího dobrodružňáku s Vendou. Ty jsi chtěla zase říct Roblox, viď, já to vím. Jo. Čus. Jo, chtěla. A mám tady krásnýho Vendu. Jo. Jinak dala jsem pryč tady tu stěnu, ta mě tady fakt vytáčela. Protože se mi tak trochu tady nenačítají textury, vidíte? Nevidím, kde je konec a kde je začátek. No nic, dneska máme s Vendou plánu trošku ano. Těžit, protože jsem si všimla, že tam už nám, teďka to nevidím, ale předtím to tam bylo. Co? Jo, je to tam. Už tam spadl meteorit, nebo co to je? Počkej, a jo, vlastně můj tady vlastně padají meteorit, no, já jsem úplně zapomněl. Přesně, doufám, že mi neklekne teďka Minecraft, protože akorát tu jsem šla, když jsem sem dávala tyhle ty torčky z Endu a tak trochu mi Minecraft neodpovídal, takže jsem to leftla, že jo. A tamhle vidím už další, takže teďka bychom spíš s Vendou takhle... K čemu ten Fallen Meteory? Jo, jo. No, k čemu to je? Oh. Z toho zase můžeš dělat věci. Meteoric Iron. Oh. Ale bejt námi, Vendo, tak si tady dej Vein Point. Vein Point? Vein Point. Dobře, dám si tady Vein Point a dám si tady jakože raketa. A zase nevím, jakým tlačítkem se to dělá. Rakety. Ječkem. Ječkem, už to mám. Víš, teďka jsem totiž mačkala Ičko jako inventář. Jo, no. Hele, mám tady Vein Point, že z rakety jsem tam napsal. Jo. Dobře. Tady jsou další meteority, tak já teďko jaky vezmu. Tak, dobrá. Dobrý. Trošku mě vadí, že vlastně přes... Jo, nechci nic říkat, ale nezačíná nám večer. Myslíš? No, jak nevidím pořádně tu mapu, vidím tam červený kolečka. No to já taky vidím, ale to je možný, že to vidíš jakoby i pod. No jasný, ale fakt mi vadí, jak to tam není, jak to nevidíte. To je takový naprd, no, ta mapa. To je mega naprd a tamhle to vidím. Takže dneska se tady budeme s Vendou jakože jenom takhle lahočit, prodírat se a těžit a tak. Ano, no, musíme to prostě objevit, jednoduše. Jo, jinak, Maki, když tak to tam potom teda rozkopeš, počkej, co to dáme pod tebou je? Tady tam nějaká jakože kejvka už? No, je to dost možný. No mi to tady teďko přijde, že tady máš pod sebou... letí sem. Pod sebou máš kejvku, hele, koukni, tady ke mně, pojď. Tady dole, hele, koukej. Připrav si torčky, Vendo. Jo, mám... Dávej to doprava, prosím, jo? No... Jo, ale už jsou tady zombíci, no. Už jsou tady zombíci. Jo, to jsou, ty jsou strašně vtipný. Ne, to jsou creepři. Pardon. Tudu. O to vypadalo jako zombíci. A je úplně hrozně, jak neslyším ty zvuky. Je to šílený, že jo? Že taky... ti to vadí, že prostě jo. Jednou... Vždyť ani nevíš, že za tebou někdo jde. Přičkej, co z nich je? Nějaký duch, nebo co to je? Jo, to je ten duch, jak do tebe může pak to. On do mě vlez! Dobře. Tak jo, klasika Iron. Doufám, že tady budou určitě nějaký nový jako věci. Protože co si budem, strašně toho nemáme hodně objeveného ještě. Pozor, je tady... Skeleton. Jo. Máme tady sýr. Sýr. Když má nějak hápek moc. Jo. Já mám úplně nejvíc... Je po něm. Nejvíc jako cool match si myslím. Na takový to jakože boje. Jo, a čemu je cheese orn, nebo ten sejra? Nic, je to jenom sejra. Můžeš ho jíst? Hele, nevím, teďka ti to neřeknu, to si fakt nepamatuju. Nevadí. Ale prostě to sejra. Sýr. Dobře. To my lidi jen by the way smaky rádi říkáme, nevím proč, ale říkáme to furt. Creep. Nevybouchává? Hele, dožel jsem z něho toho redstone. Jo, hele, taky jsem, jo, vybouchává. Že po něm. Sakra, když jsi mě obešel? Já nevím, já jsem šel dál. jasný, máme tady normální tady uhlí. Nějak tady je hodně creeperů, nevšiml sis? Jako celkem jako jo, koukám. Dobrý den, pane. Je po něm. Nic tu nejdál. Konec. Ty vogo, tak jdeme zase nahoru a zkusíme pokročit dál, bych řekla. Jo. My jsme tady tím trošičku bádali smaky, co bychom v dnešním díle mohli jakoby udělat. Máme tak nějak jako v plánu, já možná tu trošičku asi maky zničím, já ji beru sebou, ne? Jo, můžeš. Já to budu asi ničit a budem to brát, nebo... Jo, můžeš. Ale počkej, tady tu ještě můžeš jít dolů. No, co bychom... Jo, tady nic není. Já jsem na to je port, jo, tady je skeleton s lukem a je... Já mám tady dokonce Endermana. A jo. A sice nechápu, k čemu je skeletonovi ten štít. No, spíš ten kyslík, ne? Jo, to taky. Fakt jo, to mě nenapadlo.
No, tak přemýšleli jsme nad tím, co bychom jako dneska chtěli dělat, že bychom spíš smaky dneska chtěli teda prozkoumat nějaký tyhle ty džuzny. A chceme najít vesnici, to je náš chill? What to jsme chtěli dělat až dál, ne? Až příště, jsem myslel. Já myslel, že rovnou, dobře. Jako no a co když ji najdem? No tak ji objevíme a bude to paráda, ale jakoby spíš jsem chtěl dneska jakoby sebrat nějaký ty dungeony udělat, protože ať máme já jakoby... Já myslím, že to chceme dělat právě až díl. Dobře, ne, já to myslím obráceně, ale nevadí, klidně, když najdeme vesnici, tak budeme mít vesnici a je to vyřešené. Já bych viděla právě teďka jako vesnici, která jakože je celkem známá a takový jako prostě vesnice, že to potkáš na každém rohu. No jasně. Ale tam to bych fakt jako si nechala na, jakože na další díl, když tak. Jo, koukám, že tady máme teda další sýr. Sýr. Dobře, tak budeš brát sýr. A zároveň to teda jde dolů, jo? Jestli nechceš jít dolů? Chci jít dolů. Tady, počkej, tak pojď dolů, pojď za mnou. Dobře, už tě následuju. No. A třeba torčky nebudem používat? Tak momentálně to tam nebylo moc potřeba, ale tam dost skeletonu. O, ale dobře. Já jako nevím, jak mělo... Jo. Jak by to mělo jakoby vypadat, jakoby ten dungeon, jo? To má být jako džuzna dolů, hned jako ne takhle rozvětvená, ale jenom dolů. Jo, takhle, takže to nemá být jako takhle v někdy ne, v něčem. Ne. Aha, no tak na to kašlem, to jdem pryč. Já opět, tak dobře. Vždycky jsem myslel, jako, že to bude vevnitř dole a... Ne, to rovnou uvidíš velkou černou díru a je to většinou v tom kráteru nějakej, který je takhle jako vyhloubený. Jo, takhle. A rovnou džus na dolů. A jinak pro info ten se rade jíst. Jo? No vidíš, tak to vyzkoušel. A za chvilku. Vesnice! Je mi jak... Maky. Kdo? Tamhle. Před náma. Já ji nevidím. Tak já pojď za mnou. Ještě, jo, tady výjimečně v této hře já nevidím dál než Venda. V arku vidím dál než Venda. A jak je to krásný. To teda není. A už ji vidím. Jo, je tam ta vesnice. Budeme vybrakovávat. Doufám, že tam budou nějaký jiný věci. Jakoby no jasný, a ty... jako tenhle ten meteorit jako nevezmeš? Ne. Do prčic, on ještě ještě neschladnul, takže ho nemůžeš... Musíš schladnout? No jasný. Aha. Ježíš Maria. To třeba vůbec nevím. On ti nežího meteorit dopadne a je oranžovej, v tomhle případě je oranžovo-hnědej, něco takového. A až ti schladne, tak je, že jako tamhle ten, přesně kam jdeš tím Bílej. Směrem, tak je takhle šedivej. A nejde náhodou, a když jsou dvě vesnice vedle sebe. No vidíš, tak to taky nevidím. A jinak spíš... tyhle ty bloky jsou prostě top, z těch se dělají taky ty baráky, Vendo. Jo, a nejde to náhodou spíš tím, že ten meteorit potom je nějaký jiný, ne, není? Ne, on musí schladnout. Dobře. No ale tak tady máme konečně ty mimozemšťany, čím na ně? Oni jsou takový, vidíš, oni mají kolem sebe takový modrý jako záření, víš jo. To? No jaký celkem jako zvláštní. Ale ukradneme jim ten blok. Já jsem si z ho toho se dělaj, z toho právě si děláme ten barák. Takových tak. Saplingů, k čemu jim tady je, když to jo, roste, tak nic. No. Jsem chtěla říct, že to tady neroste. Tak chceš jim třeba ty bloky sebrat? No já bych jim je sebrala. A si z toho můžeme teda udělat nějakou základnu? No jasný, budem čorky. Hoši, a jako, I'll need to equip a frequency module to communicate with them. Jasně, my si musíme teda vzít nějaký jakoby komunikační modul, aby jsme s nima teda mohli komunikovat. Jak se dá vykyt? Jo, no nevím, ale no, budeš vypadat jako debil. Ne, dělám si srandu. Ne, já jsem to je takový malý přístroj, jak vypadá to něco, jak dřív strašně letěly takový ty do ucha, to na schlouchátko, přes který si volal. Jo, dobře. A má to takovou antenčku, chápeme se? No, jako asi vím, ale vždycky jak frekvenci modul, já tam dávám komunikátor. Jo, frekvenci modul, jasně, a jak se kraftí? No, compressed aluminium, no samý věci, které potřebujeme od nás doma, no. To je trošičku problém. Ježíši, Vendo, sem přece jsme nejeli jenom na jedno, ne? No to teda jeli. Cože? Ne, ne jo. Ty vůbec nečorkuješ. Už čorku? Já jsem jim už rozčorkovala půlku baráku. Udáci. No to teda. Já mám i podlahu. No koukám, tu už taky sice beru. Je zajímavý, že ta podlaha vypadá úplně stejně, akorát ty strany jsou jiný. To je taky zvláštní, no. To je, oni jsou celý zvláštní, ale ne, že ne. Ale stejně, jak nemají tady postele, tak čemu jim budou? Asi. Třeba... Ani postele jsme si nedělali. Ano, oni asi nejsou moc potřeba, ne? Nevím, no, moc taky nevidím pro ně jako nějaký využití.
pochybuju, že tady budeme spát. No to asi ne. Ale jako zvláštní, že proč si třeba jako ten tvůrce toho modu s tím trošičku víc jako nevyhrál, že třeba bude mít víc jako věcí právě v tom baráku a takhle. Že to nechal prostě jako klasický vesmír, no, myslíš, jako prostě, klasický měsíc. No jasně, no ale jakože v tom baráku, proč oni nemají třeba nějaký věci jako další, víš, to, no, o tom jde. Mm. Jaký třeba škoda, no. Tak on ten měsíc, že není podle mě až tak starý. Jakoby ten mod? No. Ten celkem je? Jo. Jak hovado. A já mám takovej blbej dojem, nevím jestli to tak je nebo ne, že jakoby on už na tom modu nepracuje. Jo, Že už jako na tom Galacticraftu se nepracuje vůbec, což je hrozná jako škoda. Přece jenom sice jako dělají se furt jako nějaký další jakoby planety a takhle, ale to už myslím si, že není od toho originálního tvůrce. No. Takže druhá, tady máme teda druhou tu vesnici, koukám. Aha. Já se zkouším tady koukat dál. Fakt mě štve, jak to je prostě přes tu mapu. Ty věci. Já teďka jenom přemýšlím, kam ty jsi přesně šla? Dál, jakoby. No jasně, ale jako dál, jako kam? Víš, ale vidím tě. Tada! Tada! No a co teďko maky hledáme? Povídej. Já bych chtěla ještě najít ty meteority, ale moc se nevidím. Jaká škoda, víš, že tady jako moc jich teďko není. Jako moc jich nepadá, no. Nepadá jenom v nějakým určitým, jakoby, denním... Jakoby... Ne. Ne? To. Počkej, jako tady rozlišuješ, jestli je den nebo noc? No. Jo? Tak jako ne, jako když se kouknu nahoru nad mapu, tak tam je napsáno, že momentálně teďko je daytime, jakože je den, jo. A jo. Takže jinak maky nemusíš furt klikat, stačí držet space. Jo, pardon. Já ráda klikám. No koukám, jako, furt, já všude tam, klikám. Furt jenom a bum a bum. Říkám, proč to dělá, když se začí držet. A mě začíná být vedro. Až tak? No jasný. No dobře. Taková jako prostě pustina, no, ten měsíc. Je, no. Jako myslím si, že fakt tady jako pro nic jinýho nejedeš jenom kvůli tomu, vlastně, aby jsi, jo, pokochal se vesnicí, sebral pár těch meteoritů, ale hlavně jakoby našel tu druhou raketu, tu lepší. Jo, taky. A myslím hlavně toho bossa. No jasně, tak ta je právě, tu raketu právě získáš z toho bossa. Jo, tam je vlastně, no, jsem zapomněla, pardon. A hlavně, aby jsme taky získali tu měsíční buginu, to taky ještě druhý quest, lidi, to máme takový dva questy, jakoby na té planetě, že jo, na tom měsíci, že musíme mít teda raketu, takže se potom vrátíme domů samozřejmě a vytvoříme si raketu novou. A druhá věc je teda ta měsíční bugina, díky který teda budeme moci jezdit přes... Mám další vesnici. Já taky vidím. A napravo další je. Tak, že budeme tady moci jezdit strašně moc rychle, že jo? Mhm. Že nebudeme muset tady furt neustále běhat jak dementi. Jo, no, tamhle vende. Jakoby jo, no. Já si koukám prostě do těch kráterů, no, jestli tam není ta džuzna. Bohužel zatím nulový výsledek. A už mě začíná bolet malíček z toho shiftu. Bolet myš. Teda z toho citrlo. Nevadí. Takže asi budeme muset asi chvilku počkat, viď? No, asi bych to tak jako viděla. Nebo zkusíme to spíš najít. Tak jo. Maky, našel jsem to. OK, ale jak se zase to teleportuju na tebe, aby to bylo správně, abych nemusela teleportovat tebe ke mně. Jednoduše, řekneš vendo, portneš mě? Tak mě portnu. Ne, že to uděláš naopak. Já to viděla. Já jsem dement taky. A víš, kde jsi byl? Ty rakety jsi měl jak daleko od sebe? 2 kiláky. Hoš. A nepamatuješ si, jakým směrem? Ne. No, tak tady smůla, tak hledáme znova dál. Tak jo, Maki, už jsem to teda našel po druhý, díky bohu za to. A pro to, abych to teda jako když tak nepodělal, dám si tady waypoint, jo? Dobře. Dám tady... Já si tady skáču celou dobu. Ok, napsal jsi tady boss, jo? Takže, dobře. Já si tady už našla i další vesnici předtím. Máme to tady. Super. Jo, tady pod náma. Mhm.
Krása. Takže já si vyměním kyslíkovou bombu. Já ji nemám s sebou, mám jakoby jenom... Dobrý. Já jsem si vzal jenom ty, co jsem přesně měl s sebou, no. Jaj. Tak jdem dolů. Tak. Máme tady dokonce i nějaký torčky, koukám. No jasný, ale vzít. Klasický, že jo? Jo. Bacha, budou tady spawnery. Koukám, koukám. Já ti tam nebudu líst, aby si do mě neflákl. Jo. Ty to zvládneš, já ti věřím. No, koukám, no, že on má ale štít, pozor. Pohodě. Duch zase, boha, pozor, jde po tobě duch. Pohodě. On je uvězněný tam nějak, počkej, já to zničím. Nech mě bejt. Právě jsem se sekla v sítích. Já taky, no. Taky na prd. Ale dobrý, ještě to druhý... Já je zničím, ty spavny, oni se furt spavnujou, víš? No, já bych taky... Mám to? Ráda, dobrý, já taky. Yeah. Ale i tak to rozsvítím a druhu tady zničím ty pavučiny. No, ty pavučiny jsou úplně totálně dementní, no. Dobrý. Já stejně se vím, že blbá pavučina se nejlíp těží tím mečem. Jo, prostě ale pozor, jako, tady nějaká čestka, co to je? Je už ta bonusová, nebo není? Ne. Pozor, pozor, pozor. Nebo ne, spíš ne. Jeden. Zapij si je hezky v klidu. Běž. Au. On to vybouchl, co? Jo. Oh, heavy duty shovel. Je a jídlo. A cheese, sejra. Chceš jídlo? Asi není potřeba. Máš ho tady, já jsem tě ho vyhodil. Dobře, tak s tím rovnou. A je to moc dobrý. Jsem rád. A i misky brz jsem dostala. Tin kanistr. Tady máme potom nějaký dvě... Oh, golden apple. No, vidíš. Je, pozor. Zmetek music jeden. Disk, enchantovaný knížky, to si vezmu, redstone vezmu taky. Ok. Další. Další. A co se je... Hele! To je nakadáš, to je z, jo, ze Stargateu. To si, o, jídlo, to beru. A zase sýr, já boss. Už tam je? Jo, nebo arena, tu si pamatuju. Tak já si vezmu jabko a jdem na něj. Pojď se ty zmetku. On Maki? No. On tě odhodí, no. On dělá nějaký divný zvuky. Ne, to dělá. Já jsem v hlavě. Pozor. Jak se mám odsud dostat, sakra? Nevím. To musím zničit. Dobrý. Ty zmetku, nebudeš pak jí držet, nebudeš jí házet do lávy taky jak mě. Jako teoreticky můžu to můžu toto... Fláky do něj, to je nejdůležitější asi. Jo, dobře. On za chvilku je mrtvý. Jo, koukám. On nemá moc hápek. Nemá, no. Je to tam. On je spíš fajn, že když spadneš do té vlávy, tak hned jakoby, že začneš hořet pořádně. No, to já jsem za to rád, já jsem se právě hrozně bál, že jo. Mám ho já. Já bych ho měla taky, kdyby do mě zase ten vocasník nestrčil. Tak jo, tak jdem to otevřít a doufejme, že tam, co myslíš, že tam bude tentokrát? Nevím, otvírej to. Božky, bugina, paráda! Super. To je zrovna věc, kterou jsme jakoby chtěli, jedna z těch věcí, ale teďko už jenom pro nás je nejdůležitější, aby jsme získali... Nechceš si vzít ho tu trčičestu sebou? To je hezká, co? Viď? A jde zničit? Nejde. Jsou zmetci. Tak nevadí. Ne, no tak ještě potřebujeme tím pádem raketu, ale tu asi získáme asi až u mě, viď? No, asi bych to tak i viděla. Dneska to bude kratší díl asi. Moc bych to neprodlužoval, jenom se snad dostaneme ven, doufám. Já mám takový blbej dom, že se teď jako odsud nedostaneme, protože ono tam je hrozně vysoká ta stěna nahoru. Jo, a jo, vlastně... Všimni si toho, to se nedostaneš, to musíš si právě dát ten, přes ten waypoint, já jsem se ho tam dával, takže já si tam teďko portnu. A celkem chytře jsi to teďko udělal. Jo. Tak mě pak můžeš zase portnout, až budeš nahoře samozřejmě být tak hodný a A teď tě schodím. Cože? Já se tam nedostanu, tyjo, fakt, že o 2000. No nic, asi jste teleportem domů. Nebo k raketám, chápeme se. Jo, to bychom možná mohli. Raketa. Jsem tam. Jsem tam, dáme věci do čestky. A asi dáme znova si nabít ty bubly. Bubly fuky. Hele. Co tam máš?
meteorit nám sem spadnul a udělal nám tady džuznu. To ještě můžeme být rád, že nám to nepadá na to, na barák. No to teda, už to tady zadělávám, že jo. Tak já už tam, asi tam budu pomalu, ale jistě si teda jdu dát nabít ty naše kyslíkové masky. Kyslíkové masky. No víš co, prostě ale se... máme 5 enchantovacích knížek. Já doufám, že už se zase někdy dostaneme a uděláme konečně tu enchantovací místnost u nás doma. Že stále jsme se k ní nedostali. Jo. A taky jsem hlavně zvědavý, až jakoby... To bychom možná mohli udělat jakoby po tý vesmírný části jako s tím měsícem. No. My jsme si mohli konečně nějak jako vyřešit tu hvězdnou bránu. No vidíš, ty jo. To bychom taky mohli. To by mě strašně zajímalo, jak to funguje. Zatím jako jsme na to nepřišli. No. To je fakt. No nic lidi, tady to asi ukončíme. A uvidíme, co budeme dělat u Wendy zase a to se uvidíme v pondělí, takže se mějte krásně a Venda se tam, že ho vystavuje, já ho tam neukazuju. Jo. Mějte se krásně a čus. Čus.